Disney Channel vás tento měsíc oslní skvělou soutěží. Sledujte báječné filmy a premiérové díly v dubnu na Disney Channel a můžete každý den vyhrát fantastické ceny. Musíte jen během svého oblíbeného pořadu objevit zářící hvězdu, přes internet zadat co nejvíce čísel a získáte šanci vyhrát úžasné ceny jako Xbox Kinect, nový iPod Nano, PSP 3 Go nebo telefon Samsung Galaxy SE 9000. Podmínky soutěže najdete na disneychannel.tv. Každý den hledejte hvězdy pouze na Disney Channel.